Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek, buď na živém streamu Svobodného vysílače, anebo na mém kanále Odyssey. Lidská DNA je biologickým počítačem, který v mnohých ohledech předčí ty umělé. Jde o to si ho šikovně naprogramovat. To, co od dávných dob věděli šamani, kněží a duchovní učitelé, nyní potvrdili svým výzkumem vědci. Lidské tělo se dá léčit i opravovat pouhými slovy. Genetický kód totiž používá tatáž pravidla jako lidský jazyk. Stačí na to správné vibrace zvukových frekvencí, na rozdíl od primitivního archaického stříhání DNA. V dnešním programu se podíváme na oficiální patent koronavirus. Ten používá takzvanou kvantovou fluktuaci, díky které dokáže přepisovat digitální umělou sekvenci DNA. Tato část DNA má 4 části – holografickou, vlnovou, lingvistickou a elektromagnetickou. To umožňuje zesílení či zeslabení konkrétního viru, ale také jeho vypnutí či zapnutí. Tímto způsobem je možné vyvolat změnu v DNA formou vibrací mikromilimetrového vlnového záření. Netřeba proto používat zbytečně náročnou biologickou metodu, například rozprašování viru. Společnost Moderna, která vyrábí jednu z vakcín proti COVID-19, se na svých stránkách chlubí tím, že jejich technologická platforma RNA je software života a funguje podobně jako operační systém v počítači. Tudíž může také komunikovat jako náš počítač přes telekomunikační sítě. Vypravme se společně do genetického inženýrství a podívejme se na to, jakým způsobem je možné zesílit či zeslabit virus, řídit vlny covidů, anebo jednoduchou změnou v sekvenci genetického kódu vyrábět nové a nové mutace covidů. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám Rudolfa Vávru. Rudo, vítej, počase u nás, hezký večer. Ahoj Vítku, děkuji za pozvání. V popise tohoto pořadu na Odyssey vidíte, milí posluchači, za základním popisem obsahu sekci odkazový aparát. A tady je hned první odkaz patentu s názvem koronavirus. Je to v češtině, v angličtině, pořád se jmenuje koronavirus, to akorát K a C, je tam jiné, jinak je to pořád stejné, takže tam není problém s nějakým překladem. Jde o patent US 10-13-07-01-B2. Nejprve přečtu jeho abstrakt hned na začátku a pak si to samozřejmě podrobně rozebereme a vysvětlíme. Ten abstrakt, který je velmi krátký, má nějaké 2 věty, takže to nebude ani moc dlouhé. Předkládaný vynález poskytuje živý oslabený koronavirus, obsahující alternativní geny, replikázy kódující polyproteiny, obsahující mutaci jednoho nebo více nestrukturálních proteinech, v závorce jsou upřesnění. Koronavirus může být použitý jako vakcína pro léčení nebo prevenci nemoci, jako je infekční bronchitida u subjektu. Konec citace. Jde o oficiální patent, nejprve úplně obecně, Rudo. Co to je za patent? Tak je to patent, který vlastně si vlastně přihlásil Pilgrim Institute, což je vlastně financovaný Wellcome Trust a DARPA a Bill a Melinda Gates. Taky z Foundation EU a z peněz EU a z úřadu pro USA. Uh-huh. Takže jenom ta samotná DARPA a ten Bill Gates tam něco znamená. S tímhle samozřejmě patentem jsou vázány ještě dalších asi 5, 6, 7 patentů, které vlastně jsou vyloženě na ten koronavirus a na vakcínu a kolem toho. Vlastně věci, ať už s nanotechnologií a nějakým operačním systémem, protože tenhle patent v sobě na několika místech má vlastně umělou sekvenci, artificial intelligence, jo, nebo umělá inteligence se na to může potom lépe napojit, jo, protože to je nějaká sekvence digitální a přesně jako samozřejmě nevím, co vlastně ta frekvence dělá, ale podle mě je to lepší, vlastně pak dochází k lepší komunikaci mezi vlastně tou umělou inteligencí a tím vlastně patentem nebo tou částí té umělé sekvence, co tam je. Tohle zařízení patentů vlnové genetiky pracuje na takzvané kvantové fluktuaci. To je termín, který bychom si měli vysvětlit na začátku, abychom pochopili další naše povídání, jinak budeme jenom bezradně tápat. Co to tedy znamená ve zkratce kvantová fluktuace v rámci vlnové genetiky? Fluktuace je vlastně projevem kvantové superpozice kvantových stavů. Jo. Zkus to trošku vlastně zlejčtit. Já taky trošku táp. Že vlastně každý atom je v superpozici, že je částice a je vlastně i vlnou. Jo. A v jaké vlně vlastně ten atom nebo vlastně se objeví, tak se vlastně jako materializuje. Jo. Že vlastně kdo ho změří, nebo je to vlastně ta superpozice, že vlastně platí jako všechno a v jaké vlně vlastně
se třeba se potká s další vlnou, tak se materializuje. Je to vlastně vychází z toho informačního pole, že vlastně je tam nějaká fluktuace kolem vlastně osy. Můžete si to představit, že osa, jo, která vlastně proniká vlastně vším, jako vlastně, vlastně máme střed, vlastně středovou osu jako lidské tělo, že jo? Máme něco vlevo, něco vpravo, něco jako kdyby plus a minus. A takhle vlastně celá ta realita je vlastně rozdělená do nějakých fluktuací, které vlastně furt vlastně je to nějaká sinusoida, ideálně, když je to harmonicky, která fluktuje kolem vlastně té osy, jo. A v jakým vlastně se jako bodů jako potká, tak vlastně se projeví a pak je to ta částice z té nekonečné superpozice kvantové, jo. Zjednodušeně řečeno, jde o objevování a mizení genů nebo virů, bychom to tak řekli. Kdybychom si to měli vysvětlit úplně laicky, tak mnozí víme, na jakém principu fungují takzvané PCR testy například. Ty zvětšují nebo replikují odebrané vzorky virů, třeba 30x, 35x. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.